Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára, nový video a dneska se chci vrátit k tématu virtuální realita a podívat se asi na ty nejzajímavější spotřebitelské brýle od Vario Aero. Než vám popíšu hlavní výhody těch brýlí, je jich tam několik oproti tomu, co běžně znáte, nebo většina lidí zná ta Oculus Quest, že jo, dvojku, to je takový něco, co je běžně dostupný a řada lidí už si v tom zahrála Beat Saber a pár her, tak jenom trošku pohled větší perspektivy, proč mě téma virtuální reality zajímá, jo. Pokud sledujete ten kanál, tak víte, že se mu bavíme o kryptu, Web 3.0, NFTčkách a tak dále, Metaverse. A pro mě vlastně to spojení krypta, respektive blockchainu, Metaverse, virtuální reality je ten trend, kterým se teďka ty technologie ubírají. Jestli úspěšně nebo neúspěšně, to samozřejmě uvidíme. Podle mě je to jako věc dekád, to bavíme se o nějakých 10-20 let kupředu, protože pořád ještě nemáme dostatečný výkon na to, aby jsme v té virtuální realitě viděli věci tak jako ve skutečné realitě, ale posouvá se to mílovými kroky kupředu a chci mít už zkušenost s tím, co se teďka děje. To znamená, Oculus Quest je něco, co je spotřební záležitost, která v posledních měsících, nebo hlavně před Vánocem, dostala docela slušně jako impuls a řada lidí už má tady tu zkušenost, většinou právě s tím gaming zážitkem, chtějí hrát nějakou hru a proč ne, je to fajn. Ale pak je tady trošičku ta oblast ta víc jako biznisová. Pokud mě sledujete na Instagramu, já jsem nedávno zkoušel VR Genius, kde jsem měl možnost lítat v F-16 a v podstatě byla to kombinace rozšířené reality, respektive mixed reality, kdy část toho letadla vidíte ve virtuální realitě, část vidíte jako v té mixované realitě, to znamená promítá se vám to třeba na nějaký vnější monitory, nebo vidíte ty tlačítka, ovládáte tu stíhačku a je to zážitek, který je velmi blízký realitě, samozřejmě je to simulátor, to znamená nemáte tam žádný přetížení a tak dále, ale na natrénování si určitých životních situací je virtuální realita za mě extrémně zajímavý téma, což je mimochodem to, jak já virtuální realitu dneska vnímám. Simulátor životních situací, ať už je to letadlem, helikoptérou, ale třeba i pracovní workflow, to znamená, asi víte, že řada firm dneska používá virtuální realitu na to, aby připravila své zaměstnance na vykonávání nějaké činnosti, ale nejdřív si to vyzkoušejí na nečisto. Třeba u covidu tady tohle probíhalo, že lidi, než jste poslali na operační sál, tak jste je prohnali tréninkem ve virtuální realitě, kdy jste jim vysvětlili, jaký postup mají udělat pro to, aby se nenakazili. A než jim to vysvětlovat v reálném prostředí, tak je prostě proženete tu virtuální realitu, což je za mě fantastický a je to jako ohromný benefit. Co jsem se bavil s lidmi, kteří jsou ve virtuální realitě mnohem víc položení než já, tak asi ta největší výzva není ani tak v těch brýlích, jakoby v tom rozlišení, ale spíš v těch grafických kartách a k tomu, aby jsme byli schopní v podstatě to prostředí udělat co nejrealističtější. Když se podíváte, jak se grafické karty vyvíjí v posledních letech, tak to není tak, že každý rok dostanete 100-násobný výkon. Máte, pokud se bavíme o Nvidia 3080, 3090, Ti a postupně jako to zvyšujeme. A není to jako skokový, není to najednou něco, kde byste byli schopni celý ten svět vymodelovat. Proto se spíš lidi z hlediska virtuální reality a toho jako pocitu a la Ready Player One pravděpodobně bavíme o nějaké jako dekádě a více, než že by to byla jako otázka jednoho roku. Ale prostě někam se posouváme, ta schopnost ty věci zmenšovat a zvyšovat kvalitu tady samozřejmě je. Já jsem pak zkoušel další věc, která se jmenuje Virtuplex, což je čistě B2B záležitost, to je hala, která má myslím 600 metrů, kde dostanete baťoch, ve kterém máte PCčko, brýle a v podstatě tím světem můžete procházet, což je velmi zajímavý, protože normálně virtuální realita většinou funguje tak, že v těch hrách nebo v těch virtuálních světech se teleportujete, chcete jít o 5 metrů dopředu, tak asi nemáte tak velký obejvák, abyste udělali 5 kroků, tak skočíte dopředu, což je pro mozek občas velmi náročný. To, co je v tom Virtuplexu úplně fantastický, že vy prostě uděláte fakt těch 5 kroků. Vy tam máte 600 metrů, což je ohromná plocha na to, abyste v klidu mohli procházet světem a já jsem měl možnost vidět třeba některé stavby, které probíhají v Praze. To je jejich vymodelování, jak budou vypadat třeba za 5 let. Vy se vlastně jako podíváte strojem času do budoucnosti a vidíte, jak budete vypadat pařížská za 5 let, anebo se samozřejmě můžete vrátit do historie a vidět dinosaury. Jo? Takže pro mě VR je taky trošku nejenom simulace, ale taky tak trošku stroj času. Ale to, v jaký kvalitě už dneska ty věci jste schopni vymodelovat, a v podstatě opravdu jako jedete v kontextu, že představte si, že vymodelujete obchodní dům, jo? A vy jste ten zákazník a vy se tam fakt jako projdete, kudy tím domem budete procházet, jaký značky kde uvidíte a podle toho se můžete rozhodovat. A to je velmi těžké udělat ve 2D světě, pokud to budete mít na počítači, anebo to procházet na počítači, že fakt jako nevidíte jako ten zákazník nebo ten uživatel, že tím světem procházíte. A to je extrémně zajímavý z hlediska jako mýho zážitku je Virtuplexu a to, že tam můžete volně chodit, vám umožňuje v té virtuální realitě vydržet relativně dlouho. Protože když to přenesu někam jinam, pokud ve virtuální realitě budete hrát auta, simulátor aut, tak
po 10 minutách velmi pravděpodobně odpadnete, protože pro váš mozek to prostě bude strašně náročný. A i když budete mít jako super brýle všechno, tak to, že nezažíváte ty Gčka, simulátory letadel jsou jednodušší než aut, aspoň teda pro mě. Tak vlastně je to velmi náročný. Jo. A teďka, co se snaží ty tvůrci udělat pro to, aby se tohle zbavili, tohle nepříjemného pocitu. Jo. Máte jednak rozlišení, to znamená, snažíte se posouvat ty displeje, které tam dát. Máte technologie, to znamená třeba mini LED, aby prostě jste byli schopni jako jednak barevně a samozřejmě to rozlišení dostat na malou obrazovku, protože ta obrazovka je relativně malá, to, co máte před očima. Frekvence, čím vyšší frekvence, tím lépe, takže se dneska bavíme o nějakých 60, 90, 120 Hz. Pak se bavíme o úhlu. Čím větší úhel, tak zase máte jako větší podobný vjem, jako máte ve skutečném světě. Jo. Takže další věc, která se u těch brýlí porovnává, je právě ten úhel. Na druhou stranu pro někoho, komu se tam dělá blbě a má horší kvalitu, tak naopak je lepší udělat jakoby co nejkratší úhel a mít to jenom ten vjem před sebou a ten zbytek nechat do černa, protože pro někoho je to lepší právě z hlediska těch přískokových her nebo těch simulací, kde se prostě musíte virtuálně přeskakovat z bodu A do bodu B. Věc, která je možná nejzajímavější, nebo aspoň pro mě taková, jako, že jako uživatelí cítíte úplně nejvíc, je automatický trackování očí. Jo, protože normálně to funguje tak, že vy si nasadíte ty brýle a když na virtuálním světě se chcete někam podívat, tak hýbete celou hlavou. Proto ty lidi u toho vždycky vypadají, že dají takové jako pohyby, že? Protože ono to ostří po to, kam se podíváte celým obličem, celou hlavou. Ale dneska už ty brýle umí to některý, že si zaostří vaše oči, to znamená ty čočky nastaví tak, aby byste je nemuseli vůbec s nima manipulovat, to je první věc. A druhá věc, že jsou schopní sledovat vaše oči. Když se podíváte jenom dolů, tak se ty brýle jakoby přeostří na to, že se díváte na stůl, přestože hlava pořád směřuje ku předu. Jo. A to je fantastický, protože tím jednak se chováte tak jako v realitě a je to samozřejmě jako ten zážitek je víc jako immersive, víc vás to jako vtáhne do toho děje. Jo. A tam je třeba vidět, že vy jako se podíváte dolů, tam chviličku, teda tomu milisekundu, než se to přeostří, a je pořád už je to něco, co se přibližuje tomu skutečnému reálnímu zážitku. Tak, teď abych vůbec jako mohl ty brýle Vario Aero otestovat a proč Vario. Oculus Quest je pro mě taková ta vstupní brána, pak jsem, respektive mám tady Index Valve, což jsou brýle, které jsou jako 2 roky už plus minus starý, nemají už tak vysoké rozlišení, ale jako z hlediska Half-Lifeu to byl jako super vstup a já vlastně od nich používám ty stanice, které vlastně vás trackují v tom prostoru a používám od nich ovladače. Tyhle ovladače jsou pravděpodobně to nejlepší, co na tom trhu najdete, protože prostě si je připnete na ruku a jsou schopni i sledovat, jak hýbete prstama na základě toho, že tady ta část je dotyková, takže oni jsou tak lehce schopni simulovat i ty prsty a je to asi jako nejjednodušší a nejlepší VR ovladač, který je teďka aktuálně dostupný. Pokud se nebavíme o něčem jako je Tesla Suit, což je něco, co jsem ukázal na Instagram, což je vložně oblečení, když se na sebe navlíknete a ono to má senzory, respektive plochy, které můžete vzdáleně ovládat, respektive obráceně. Když třeba budete hrát bojovou hru a dostanete pěstí do hrudníku, tak ji fakt jako ucítíte. Jo? Takže vás to víc vztahuje ještě do té simulace Alare, The Player One. A tak ty oblečení už jsou, i když jsem zatím neměl možnost je testovat, takže jak se podívejte na Tesla, jako ta Tesla Suit, jako oblečení, tak to je třeba ten směr, kterým se pomalu jako dostáváme dál a blíž tomu virtuálnímu světu. Ty brýle Vario Aero jsou za mě, co se týče rozlišení a hlavně práci s e-trackingem nejdál, pokud se bavíme o něčem, co si můžete koupit jako běžný spotřebitel za pár tisíc euro a nechcete za to dát jako hodnotu auta, samozřejmě jsou lepší brýle, pokud se bavíme o tom B2B segmentu, ať už to jsou ty zmíněný VR Genius anebo jiný varianty od Vario. Vario je tady v tom vlastně takový ten jako consumer product, který si můžete koupit a právě virtuální realitu v něm objevovat. Jo. A teď několik věcí, které tam jsou klíčové. První věc je ten e-tracking. Vy si je nasadíte a jakmile se ta na oči, tak první věc, která probíhá, je v podstatě nastavení těch čoček, které tam jsou. Jo. Takže vy se díváte dopředu, tam je tečka a tam vám běží tahle taková žíželka a až se spojí, tak v podstatě ty čočky jsou nastaveny přímo na vaše oči a jsou schopny ty vaše oči trackovat. První věc jako velmi jednoduchá, žádný jako hýbání čočkama a tak dále. Druhá věc je, tady máte větráčky, které jsou schopny přesto, že máte před očima prostě počítač, prostě tu technologii, tak jsou schopny tam posílat čerstvý vzduch, abyste v té virtuální realitě vydrželi dlouho nebo déle. Další věc jsou ty displeje, které tady máte, jsou to 2 miniledový displeje, 90 Hz, rozlišení 2880 na 2720. Už ten svět vypadá velmi dobře, už je ten problém, pokud nevypadá dobře, spíš na té grafické kartě, než na tom displeji.
Samozřejmě můžeme se posouvat dál, ale tady to už je jako fakt velmi blízko realitě. Zároveň tady máte USB-Cčkový kabel, což dost zjednodušuje tu práci s tím, protože pořád to není bezdrátová jednotka, pořád je ten kabel jako takovej. Máte tady výstup na audio jack, to je trošičku rozdíl oproti Questu nebo Valve Indexu, že tady nemáte ty sluchátka. To znamená, u Valve Indexu jenom tady sklopíte dolů tak jako 3D sluchátka a máte prostor, jen tady to nemáte. To znamená, potřebujete k tomu ještě sadu sluchátek, což je něco, co bych jako rozhodně rád jako spotřebitel chtěl eventuálně vědět v budoucnosti. Co je tady ještě unikátní, je to, jak mají udělaný celý ten držák na hlavě. Jakoby to je velmi propracovaný. Já jsem vlastně s ním měl asi půlhodinový Teams hovor, kdy jsem měl možnost s tím týmem se o tom bavit, právě o tom, jak to vyvíjeli, a oni jsou hodně pyšní na to, právě jak udělají ten držák na hlavě, což mě nejdřív vlastně nepřišlo až tak zajímavý, protože jsem to prostě nasadil na hlavu a používal, ale vlastně v tom je to umění. Udělat něco tak, že to vlastně nevnímáte, jo? Protože pokud jste používali jiný, tak tam cítíte ty popruhy. Tady mají velmi dobře udělané to, že na té hlavě to sedí, můžete si to hodně dobře korigovat, ale vlastně nemáte pocit, že vám něco na hlavě jako, že něco na hlavě je. Takže v tom si myslím, že se jim to povedlo hodně, hodně dobře. Abyste vůbec mohli používat tady ty brýle, tak potřebujete GeForce kartu. RTX, ideálně 3080, 3090, něco takového samozřejmě, čím lepší, tím více jako z těch brýlí dostanete. Takže díky NVIDIA za půjčení 3080 karty, která jinak byla důležitá právě získat toho výkonu, aby to vůbec utáhla. Technologie DLSS, která vám umožňuje pomocí umělé inteligence jakoby dopočítávat to prostředí a zvýšit tak frekvenci. Takže to je něco, co mě třeba v tomhle směru hodně pomohlo. Já jsem ještě upgradeoval Mac Pro, protože já to celý rozebírám na Macu Pro, ze kterého se díky M1 a to, co Apple teďka dělal, vlastně stal primárně PC story na virtuální realitu, protože na Maca vlastně už to výkonnostně dneska nedává úplně smysl. Pořád tam macOS mám, ale je to primárně spíš Windows počítač, respektive VR počítač, kde právě testu, ať už ty brýle nebo nový hry, které tam jsou, potřebuji tam měnit karty, a to vlastně jako Mac Pro jako takový umožňuje. Dával jsem tam ještě od Western Digital 2TB SSD disk, abych měl prostor na všechny ten software, který tam potřebuji používat. Takže když jsem měl upgrade Maca, abych vůbec ty brýle k tomu byl schopen používat. Já jsem teďka mluvil hodně o technických specifikacích, ale vlastně jsem z té recenze úplně vyřadil ten zážitek, jo. Z těch brýlí, co jsem testoval, z těch spotřebních, je tady toto nejlepší, co můžete zažít. Je to kvůli tomu eye trackingu, je to kvůli těm mini LED displejům, je to kvůli tomu, jaký máte pocit na hlavě. Kdyby to bylo bezdrátový, tak by to bylo ještě jako samozřejmě lepší, ale v tomhle směru je to asi ten jako ta vyšší třída té virtuální reality pro běžnou spotřebitele, pokud se nebavíme o B2B. Když samozřejmě v B2B to taky můžete používat, ale pro B2B už mají lepší brýle, které mají i mixed reality, kde máte i vnější kamery, ty jsou schopní vám jako kombinovat ten vnější zážitek s tím virtuálním. Jo. A kde to dobře poznáte, je třeba právě Flight Simulator od Microsoftu, což je hra, která je velmi náročná hardwareově, to znamená jednak na tu grafickou kartu a jednak samozřejmě na ty brýle, tak aby se cítili komfortně. A ono musíte dobře nastavit jako detaily, tak aby když tu hlavu hnete, tak aby se vám to necukalo, což je u každé hry v podstatě jako výzva. A když tady to uděláte, tak máte jako krásně vykreslený to letadlo a jste schopni se jednak jako do té hry vtáhnout a jednak se zbavit co nejvíce toho pocitu, že vám vlastně virtuální realita nedělá dobře. Protože já si pořád myslím, že ten největší blocker pro virtuální realitu je vlastně ten pocit, jak se v ní cítíte. Jo. Proto jsou tak úspěšný statický hry a la Beat Saber, protože se tam prostě nehejbete. Je to přirozený, neoblbujete tam mozek. Zatímco, když budete hrát Medal of Honor, kde pořád musíte někam chodit a střílet, tak vlastně po několika minutách, pokud nejste trénovaní, tak se budete vlastně cítit jako velmi nedobře. A ty brýle se posouvají k tomu, abyste se cítili co nejméně špatně, jo? Pokud prostě opravdu musíte dělat ty teleportační přískoky. Takže za mě to byla rozhodně takové tato obrazu, to ostření na ty oči, to, jak se to nosí. A já jsem tam testoval ještě pak autosimulátory, Google Earth VR a taky ty klasické zážitosti. Jakmile jedete cokoliv, co není tak hardwareově náročný, tak tady ty brýle vám umožní v tom vidět jako velmi čistý obraz bez jakýkoliv cukání. Ale zase vždycky je to o tom, jaký máte brýle, jakou máte grafickou kartu, jak máte výkonný počítač, protože ty brýle jsou jenom jedna část toho řetězu. Jo. Prostě pokud budete mít super brýle a budete mít starou grafickou kartu, tak to samozřejmě jako nedává smysl. Proto právě třeba, když se zpátky vrátím k Oculusu, tak je to vlastně skvělý zařízení, protože je to vstupní level, já nevím, 10-15 tisíc, nasadíte to na hlavu, máte v tom jako hotový operační systém, nepotřebujete žádný kabely a je to vlastně ten nejrychlejší způsob, jak se do toho VR dostat. Tady to už je takový ten level, kdy chcete víc,
ale zároveň musíte počítat s tím, že ta investice není jenom těch brýlí, které jsou 2000 euro plus minus, ale je to samozřejmě celý počítač, grafická karta, která může stát 50-70 tisíc. Dostáváte se na jako celkem jako vysokou investici na to, aby se s tím člověk hrál, pokud to nepoužívá zase pro tu práci, což může být nějaká 3D vizualizace nebo práce pro klienty, a pak už zase dostáváme zpátky do toho biznisového prostředí. Čili to je Vario Aero od finské firmy Vario. Mimochodem Vario ve finštině znamená stín. Ten jejich background není postavený na tom, že by primárně dělali VR brýle, i když je samozřejmě dělají, ale spíš mixed reality, mixovaná realita a software, protože oni jsou schopní dobře kombinovat skutečně se s tím virtuálním v té rozšířené realitě právě pomocí toho, že zobrazují i stíny dobře, jo, což je v tomhle světě celkem unikátní. Takže díky za půjčení. Zajímavé, co vy si o tom myslíte, jak vy dneska vnímáte virtuální realitu. Asi je to něco, co třeba máte zkušenost aspoň s Oculus Questem, a líbí se vám to, nelíbí se vám to, a vidíte v tom jako budoucnost, nebo je to jako něco, co vlastně jako vás neláká a ani se do toho moc pouštět nechcete. Mým úkolem není určitě vám tvrdit, že virtuální svět je lepší než ten offlineovej. Nemyslím si, že to tak je, ale myslím si, že to v budoucnosti může být zajímavý doplněk. Díky moc za váš čas a mějte se fajn. Ahoj.